Vítejte. Je tady další díl pořadu, který prověří vaše mozkové závity a vyzkouší vaše znalosti o Bohumínu. Dnes zamíříme za jednou velmi zajímavou částí bohumínské historie. Takže pánové, zbystřete, dámy, odhoďte žehličky a vařečky. Dobrodružná výprava právě začíná. Historie objektů, ke kterým dnes společně zamíříme, se začala psát ve druhé polovině 30. let 20. století. Vznikly v nejisté době, kdy se k moci dostal Adolf Hitler a ve vzduchu viselo ohrožení naší republiky. A tyto stavby nás měly před Němci chránit. Mohutné a technicky téměř dokonalé. Vyrostly za zhruba 2,5 roku. Pěchotní sruby, bunkry, chcete-li opevnění. Československá armáda je budovala po vzoru Francie na hranicích s Německem a Polskem. Do konce září roku 1938 vyrostlo v celé republice téměř 10 000 objektů lehkého opevnění a 263 objektů těžkého opevnění. Jedny z vůbec prvních vznikly právě u nás v Bohumíně, a to hned 4 objekty těžkého opevnění. Dějiny nakonec způsobily, že je československá armáda musela bez boje opustit. Dodnes stojící objekty dokazují, že by se Hitlerovi nebýt Mnichovské dohody, takzvaně o nás bez nás, naše republika jen velice těžce dobývala. Po válce bunkry chátraly. Dva z nich se podařilo zachránit hrstce nadšenců. Oficiálně se spolek jmenuje Klub vojenské historie Bohumín, my jim ale familiérně říkáme bunkráci. Ti se od konce 90. let snaží dát bunkry MOS-4 Šedá vila a MOS-5 na trati do původního stavu. A klobouk dolů před tím, jak se jim to daří. Je to totiž nekončící dřina a boj. Svádějí bitvy s penězi i velkou vodou, ale dávají do toho nadšení, srdce a veškerý volný čas. A sny o muzeu s dobovými exponáty a vybavením se jim začínají plnit. Ročně svými bunkry provedou přes 1000 návštěvníků. Navíc pořádají dobové bitvy, vydávají knihy a pohlednice a mají také turistickou známku. Hlučín, Český Těšín, Ostrava a Bohumín nikde. To není možné, že bych neměla turistickou známku právě z našeho bunkru. No už to tak vypadá. Ještě, že mám číslo na ty naše bunkráky. V pěchotním srubu na trati jim sice v říjnu končí sezóna, ale naštěstí tam návštěvníky provedou i po předchozí telefonické domluvě. A jsme tady. Letošní květnová povodeň srub rozhodně nešetřila a v podstatě ho až po srub zalila vodou. Bunkrologové a jejich úsilí tak přišlo na zmar. Poničila rozvody elektřiny, dobový diesel agregát i tuto telefonní ústřednu. Zervou sobě vlastní se bunkráci pustili do nikdy nekončící práce. A je zase na co se dívat, i když úplně hotovo bude až příští rok, takže zimní spánek bunkr ani Bohumínský klub vojenské historie rozhodně nečeká. Ani vás teď žádné lolkování u televizních obrazovek nečeká. Já už si svou turistickou známku ulovila a proto je teď řada na vás. Lovte z paměti nebo z internetu odpovědi na naši soutěžní otázku. Ta zní, který z bohumínských pěchotních srubů je kulturní památkou. Už teď se na vaše odpovědi těšíme. Své tipy na správné odpovědi nám můžete zasílat až do neděle 14. listopadu. A to buď SMS-kou na číslo 777 810 305, e-mailem na adresu tik@mubo.cz, anebo stačí vhodit lístek s odpovědí do speciální schránky u našeho studia. Připojte prosím vaše jméno, celou adresu a telefonní číslo. To proto, abychom vás mohli v případě výhry kontaktovat a pozvat vás k nám do studia. Pokud bude některý z údajů chybět, budeme vás bohužel muset ze soutěžního losování vyřadit. Znění soutěžní otázky je možné najít také ve videoarchivu naší televize. Tak a jsme zpátky zase ve studiu a čeká nás tradiční losování šťastného výherce a také předávání cen. A to cena na volné vstupy do bazénu, na volné vstupy do kina a také na zimní sporty v zimním stadionu. A dnes k nám dorazila slečna Agnes Komárková, která je výherkyní z předchozího dílu pořadu Kdo ví, odpoví. Slečno Agnes, vítejte u nás, já vám gratuluji k výhře. Moci užijte. A chtěla jsem se zeptat, vy jste správně odpověděla na to, že jedna z lodí v městské půjčovně se jmenuje Mamut. Řekněte mi, jaká to pro vás byla otázka? Já si myslím, že to byla těžší otázka. Hledala jsem to na internetu, protože vlastně řeku Odru jsem ještě nikdy nesížila, bohumě. To dnešní téma jsme věnovali bunkrologům a pěchotním srubům, to je spíš zajímavé možná pro tu mužskou část publika, i když naše matrikářky pamatují i dvě svatby, které se udály na bunkrech, takže se vás chci zeptat, jestli vás zajímají pěchotní sruby, anebo byste spíše dávala přednost třeba nějaké té svatbě na netradičním místě, třeba na bunkru. Já jsem spíš pro tradiční místa, jako je radnice nebo kostel, ale už jsem navštívila bunkr pod tratí.
vlastně se školou. Nevím, jestli to bylo na základní škole nebo na střední, ale líbilo se mi tam. Byla tam malba třeba na stěně vojáka, tak postele, pěkné vybavení. To jsem ráda, že mi potvrzujete, že netradiční místa stojí za návštěvu a my uvidíme, na jaká místa poputuje dnešní výhra, jestli to bude Bohumín, nebo to budou Dětmarovice nebo Dolní Lutyně, protože to všechno jsou města, ze kterých přišla správná odpověď na naši soutěžní otázku, a to, že tisícovka lidí mohla získat poukaz do Solné jeskyně při pokusu o slaný rekord. Tak já teď požádám slečnu Agnes, aby nám vylosovala dalšího výherce či výherkyni. A slečno Agnes, je to ve vašich rukou, takže já protřepu, vy promíchejte, chvíle napětí, přečtěte nám, kdo se stal tím šťastlivcem. Je to paní Olga Komárková, Svatopluka Čech a Bohumín. Takže výherkyni moc gratulujeme. Začnu Agnes, teď nevím, jestli jsem se přeslechla, nebo to opravdu byla vaše jmenovkyně Olga Komárková. Je to čistě jenom náhoda, nebo je to opravdu nějaký váš rodinný blízký příslušník? Je to moje mamka. My vlastně soutěžíme většinou jako už celá rodina. Jeden to najde a potom si to už tak nějak řekne, soutěžíme všichni. Milí diváci, tady vidíte, že cesty osudu jsou nevyzpytatelné a náhoda hýbe světem. My paní výherkyni gratulujeme, těšíme se, že ji přivítáme tady ve studiu, kde si jednak převezme svou výhru a jednak vylosuje dalšího šťastného z vás. Pro tuto chvíli se s vámi loučím, těším se na viděnou a na závěr si připomeneme soutěžní otázku. Ta zní, který z bohumínských pěchotních srubů je kulturní památkou? Své tipy na správné odpovědi nám můžete zasílat až do neděle 14. listopadu, a to buď SMS-kou na číslo 777 810 305, e-mailem na adresu tik@mubo.cz, anebo stačí vhodit lístek s odpovědí do speciální schránky u našeho studia.